Jeden z těch nejhezčích modelů, co firma M-Custa vůbec dělá, je tenhle ten model Katana. V tom té atraktivitě určitě přispívá i to jméno. A ten nůž nedělá tomu názvu ostudu. Skutečně tu katanu v tom lze vidět. Je tady lehoučký, lehoučký tanto. Který nevadí ani mě, skalnímu odpůrci tohohle tvaru čepele. Celkem velký klips, řešený podobně jako u některých nožů sok, ale lépe. U soku se to občas vyklalo. Tady to nevypadá ani omylem. Několik barevných provedení. Tohle jsou dvě, které mě se nejvíc líbí. Kombinace černý a tyrkysový a modrý a žlutý. To jen tak na nějakém noži neuvidíte. Takovouhle krásnou barevnou kombinaci, nebo aspoň mě to lahodí tyhle barvy. Optimálně velký RCčko. Velice pěkný.